Před 4 lety přibyl v kalendáři svátek Velký pátek a k tomuto dnu volna se od prvního roku přidal fotbalový turnaj v Malé Kopané. Nacházíme se v areálu fotbalové hřiště ve Štětí, kde se odehrává tradiční 4. ročník turnaje s názvem Štětský Velký pátek. Štětský proto, že jsme ve Štětí, a Velký pátek, protože dneska je velikonoční svátek, který se jmenuje Velký pátek. Turnaje se účastnilo 6 týmů, mezi které patřili i Bizoni a Štěťáci. Jsem golman vlastně kluků, co dali dohromady, jmenuji se Štěťáci. Teď poslední zápas jsme hráli proti Bizonům, jsou vlastně dobřinský kluci, co jsme viděli, že to bude těžký zápas, protože ty kluky známe. Chytal jsem s nimi v Dobříni, takže jsem viděl o jejich kvalitách. Prohráli jsme 2-0, jak jsem říkal, jak to bylo o prvním gólu, a pak už se čekalo na další gól. Jsem teda rád, že jsme dostali jenom 2, protože šanci měli dost. Zachytal jsem se hezky. Počasí turnaji přálo, i když podle slov některých hráčů až moc. Díky přípravě však turnaj proběhl bez zádrhelů a vše probíhalo dle předem připraveného scénáře. Systémem každý s každým, jednou 15 minut. Ceny jsou připraveny pro každý tým, dále jsou vypsány individuální soutěže, nejlepší hráč, nejlepší brankář, nejlepší střelec a taková bonusová nejstarší hráč. První ročník jsme vyhráli my jako dorost, bejvalej, Štětskej. A poslední, druhý a třetí ročník vyhrál Božkov tým. Božkov tým nesklamal ani tentokrát a s jasnou převahou se stal majitelem poháru za první místo. Chtěl pochválit právě Bunnyho, který tady ty turnaje pořádá, protože jsou to super turnaje pro kluky tady z okolí. A bylo by dobré, kdybych byl jedině víc, no. Takových turnajů vlastně, že to jsou vlastně kluci tady z okolí, co se tady známe všichni. A je to fajn takhle sejít. Další turnaj pod taktovkou Petra Bánovčina se odehraje 29. června v Račicích a bude se jednat o jubilejní 10. ročník. Tak neváhejte a včas přihlašte svůj tým. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.